Čau lidi. Dneska máme hodně speciální úkol, a to prozkoušet novou baskingovou vyhlášku v Praze, která říká, že se tam nesmí vystupovat ve zvířecích kostýmech. Cituji. Je zakázáno provozovat pouliční umělecké veřejné produkce. Způsobem narušujícím estetický vzhled města narušují zejména vystoupení v převlecích ze zvířete či postavy z filmu, blé, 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 blé. Ale také se tu píše. Pouliční uměleckou veřejnou produkcí se rozumí živé umělecké vystoupení, zejména akustické, divadelní a artistické, provozované na veřejně přístupných místech. Tady nastává zásadní otázka. Je víc umění nebo zvíře? My samozřejmě nemáme zvířecí kostýmy, my jsme zvířata. Takže to jdeme otestovat. Na popud jednoho nejmenovaného pražského novináře se vydáváme do ulic, konkrétně na Václavské náměstí, zahrát tam pár kousků ze 101 věcí, co jste chtěli udělat, ale báli jste se. Stay tuned. Jo lidi, tak jsme to zkusili a nevyšlo to. Během 2,5 vteřiny, a to jsme ještě ani jenom se začala říkat dobrý den do mikrofonu. No a když se chcete ohánět těma vyhláškama, tak si je přečtěte pořádně, ne jako my. Na území památkové rezervace lze akustické produkce provozovat výhradně bez použití přídavných zesilovacích zařízení. Ups. A už na nás přijel tajný policajt v tajném autě, kde nebylo ani nic napsaný, ani neměl uniformu. A evidentně jsme měli úplně všechno špatně, vysvětloval nám to 125 hodin. A co se týče toho reproduktora, tak to jsem nevěděl. Naše krásné představení si tím pádem tady stát nemůže. Sorry. Je to zvláštní, protože třeba tamhle je kůň. Hazarko byla. Tebe nezakázali. Nás zakázali. No tak to byla kobyla. A tohleto, to nezakážou, chápete to? A nás dva, jo? What's wrong with you guys? A ten jako to tady teď může, ale koťátko z Kázy evidentně je zakázaný, protože není dostatečně kvalitní pro centrum Prahy. Nesmíte baskovat. Nebaskujte lidi. Od baskování v Praze. OK, podle pana tajného je zvíře víc než umčo. Ale jak se píše v dnešním tisku, kde shodou okolností jsme vyfocený, a je tam o nás článek, magistrát se na to dívá úplně jinak. Jde spíše o stylizovaný kostým a na takový zákaz neestetických a neuměleckých produkcí dopadat nebude. Posuzovat je však třeba konkrétní vystoupení na místě. Umělci také mohou pro vystoupení v ulicích vzhled přizpůsobit. Když nemáte overall, vemte si tričko. Když nemáte tričko, tak si neberte nic.